Čaute, tady je Michal a Zekir. Čaute. A vítáme vás u další parkour mapy, tohle už je druhá, kterou dneska točíme. Před chvilkou jsme natočili ta parkour mapu, která se prostě takhle jmenová, ta krátká, co byla asi jenom 10-minutový video. A tohle je ta další mapa s jménem, mapa se jmenuje Stonebrick, jak už tam vedle nás vidíte na cedulce. A asi to musíme dělat prodlužovat, tohle co jsem koukal, tak nějak průběžně jsem si to prohlížel, jak je to rozhodně další mapa, než byla ta poslední, takže se nemusíte bát, že to bylo nějaký chvilkový a asi můžeme jít na to, ne? Mm-hmm. Tak čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád pátek, 4. září, teď je 1:30 odpoledne a jdem to přečíst, takže vítejte na mapě Stonebrick, pravidla neničí bloky, zakázané používat tu many items a jiné cheaty. Tady ještě jedna cedulka uprostřed. Tady takhle, čo? Tady takhle ještě jedna cedulka, nebo co tam je? No. A co na něj prostě napsanýho? Já ji nevidím, já ji mám průhlednou. Mad survival. Jo. Já jim mám totiž průhlednou a tam vidíme on blok. Hm. Map by Iceman 751, maximálně 4 hráči. Vela zábavy. Tak jo. Vyspíme se nebo, já nevím, jeden? No. Jo, počkej, my jsme se spawnuli někde jinde, protože tady ta souřadnice, tady ta mapa je na těchto souřadnicích, takže když jsem budete muset tak dát port na Nika, to je všechno napsaný v tom archivu, který tam je v tom odkazu na stažení. Takže. Co to je? Počkej, že si pojď se dole. Hmm, tak musíš to, tamte. Pojď naspět a skoč do lávy. To jako já si po těma pistama, že ty pisty nic nedělají. Předtím se aspoň vysouvali. Jo takhle, aha, tak počkej, jak já ti na to šlápnu. Je tam něco? No, teraz... no tak musíme jít tu, víš. Jo. Já jsem tam myslel něco je. Počkej, já jsem vlastně na to nešla, tak čekej. Tak to je pokračování. Jo, a jsem tu, dobré. Čekaj, jsem se tě ptal, jestli tady něco. Ty vole. Chceš portnout? To je strašně směšné. No je? Věš. Ježiš, kdyby nás paní evakuje server. Spam point. Zavře se to? To je ti moje děsí. No já jsem tady u té lávy, jak si do ní zahučil. Ty vole, co děláš? Ještě tam o to je spam point. Šmejde. Tak zase klut. Dobrý. Musíš to přeskočit, to přeskočíš v pohodě. Hop. Musím tě ještě boostil. Checkpoint. Netreba. Nejde, nejde spát. Takže, o, budiště. Tak, já jdu třeba tady úplně tou pravou. Ale něco mi říká, že to asi nebude ta správná cesta. No bude. Ty už to zašel? Tak tady je slepá ulička. Tu tež. Co tady? Teďka, je to tudy? Ty vole, já to našel. Na první raz. Než mi jde po jménu. Checkpoint, zatáhni zapáku. Sorry. Jak se zabiješ v budišti, budou rozsvícené lampy, které budou ukazovat správnou cestu. Ukáž? Tyjo, fakt, že jo, on to fakt svítí ty lampy. Dobře, on, tak, to, tak tohle je dobrá vychytávka, to se mi líbí. To s těma lampama. Ou. Oh. Tady asi budeme ten spam point hodně využívat, co? No. Spam point. O, oh, žebříky, golišové otočky, shit. Ježíš, mě se to prostě lagně. Ale já poprvé se tak musím zabít. Počkej, ani tady. No a mě to shodí ještě aj k tomu. A kam tě to zhodilo? Teď jsme tu. Skáču. No pozor. Au. Říkám, že skáču, tak musíš prostě ve mně mlátit furt. Kill. Mm-hmm. Proč? Nevím, mě to baví. Ach jo, ty jsi tak kamarád, co? Spam point. No. Na to, že zmátíš někoho tamhle před školou, neznamená, že musíš mátit i mě. Tyhle. Tyhle. O, dobré, já. Tyhle, na ten žebřík neskočím, že on vždycky sjedu.
Když tak řekli potom na konci, jo, tyhle ty části. Aha. Ty tam něco zabilo? Zase v hlavě. Ach jo. No tak dobré, uvidíme, kolik Ne, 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 tam ne, ty ne. budeš. Ne, já jsem spadnul, ty já jsem tam nahoře byl, já jsem z toho sešel. Já jsem spadnul na stranu. Ne, já už jsem tam byl, kurva. Už tohle to taky. Ale proskáču si to. Ježíš. Tak mi řekni, jak tady máme, jak se na tom žebříku udržej, z něho vždycky spadnu. Já tebe nič nehovorím. Tak co tam zase říkáš, Ježíš? A já neříkal Jebe jsem, že máš hič. čekat? Ne. A říkal. Říkal Ne, jsem, ne. tam nějak konci téhle tý místnosti počkáš. Ty vole, fakt držím shift. Yes, já to skočil. Zeky, já ten žebřík vyskočil. Hezky. Bez cheatů. Já se teraz ma to vrátí a... Hej, Snažil to je jedna si. osmička strašně blbne. Teraz som pod vodou, či pod lávou, či pod jakou. No. Co to je? No ty vole, vede na to skočím a nič. Je to 7. Respawn, Ne, respawn. já jsem to skoro blbý přeskočil, zekir pomoc. Já musím počkat ještě tak 20 sekund, kým ma to normálně spawne. Víc jsi tady už. Ne, No ne, veď. zekir, foukej, foukej, foukej. Ne, ty šmejdej se foukal. Drž hubu. Ty vole, já to serem. Podrbaný shift. Žubuch. Ty. Hubi rastu v lese. Ne. Sakra. Nenávidím skákat na ten kýsko. Co ty? No, napodobně. To prdele. Co držel? Shift! Asi ne, když si spadnu. No, tak ta hra si to myslí. Do prdele, ne, ty vole, já se nedostal ani na třetí sklo, to snad No ne. veď, já prostě skočím na to sklo, držím shift a má to shodí. No ty už jsi takhle daleko, já nejsem ještě ani na tom třetím. Do řiti. No ty vole, ještě má to vracia, otáča mi kameru, jak se mu chce. Konečně, funguje tam spawn point na těch sklech? No. Aspoň něco. Aspoň Veď něco, ti... že tady Já se něco. prepadím cez sklo. No, já si držím shift, už jsem na tom skle a prostě já z toho se skla sejdu. Jo, dobrý, Drž hubu. funguje to. Ty taky. Vole. Jak když mě palce, za chvilku budu v rohu. Tak jak to se stalo? Já budu v rohu. Spawn No však. point. Ne, Jest. už jsem byl tak daleko, ale dobrý. Jo. Čemu se směješ? Já se spadnu? A proč? Ty jsi škodolibej. Jo, můžem. Jsi No. škodolibej, vidíte, jak je škodolibej prostě. Ten nikdy nikomu nic Teď, teď, nepřeje. teď, teď, Prostě jenom každému se vysmívá, každému nadává, každého mlátí. teď, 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 Ne, teď, jsem nedal spawn point, do prdele, kurva, už tohleto. No, teď jsem zase tady, ty vole. Hájus, to mám. Ty jsi hajzl. Tak čekej, tak mě aspoň spektátuj, třeba nemám mě, koukej. No veď. Na prdele. Co tam máš? Budeme robiť reklamu. Cukriky. Dobrý, to mě stačilo, nemusel si říkat firmu, mě by stačilo říct, co tam máš. Fizers. Reklama. Zapípat. Píp. Swizzers, Kids Sweets. Dobré. Ty vole. Na báže, na brambáže. No Hej, Zeky, reklamu. já to možná taky ještě dám dneska. Asi zůstane zázrak, ale já to možná zvládnu. Yes, teďka mě drž palce, teď se o toho netrefím, já už to vidím. Yes, já jsem tu. Já to dal. Nech mě. Táhni. Takový klíště tady, bondiatý. Spěrdala do tej lávy. No, Spěrdala. ty tam běž. To tady bylo, co tady bylo? Checkpoint, ty vole, táhni To se. prdele. Ani Zekir. Ne, já se buknu tady v posteli. Ne, pomoc. Ne, Zekir stačí. Mua. O, strom. Ty vole, táhni. Dobre, už ľud. Ne! No dobrý, jak to ani už. Já jíka, ty vole, ty jsi Spěrdala. blbe. No, jíka, jak se mám odsud dostat, že jo? To je moja chyba. Tak já se k tomu potnu, čekej. To počkej. Ne. Tu.
To se tam bude zastavovat, ještě tam musíme spampon. A, díky. Aha, my tady musíme skákat po stromech, tyjo, to je dobrý. Spierdolena babička. Hihihi. Škoda rost. A to skočil. A já to skočil. A já to skočil. A teď jsem to neskočil do řiti. A mám tam spam point, takže sleduj, kde budu. Zak. Kde jsem? Tu já jsem teprve tady, já myslel, že jsem ostrom dál. Furt jsem pro těbo. No, protože já jsem si myslel, že jsem ostrom dál. Tu já teď se musím trefit zase do footer. Já nesnáším trefovat se do footer. Skoč dole. Tak když si to přežil ten blázen, tak asi já taky, jo. Checkpoint, nevyspíme se, co to je? Co to bylo? Použij elixír, Zeky, tam byly nějaký elixíry? No. A, mám diablok. Přijdu a mám diablok. Co jsme tady měli udělat, nebo co tady bylo? Konec je 6 ruky. Najdi ve druhé diablok. A, díky. Můžeš si jíst právě nějaká elixíru. No. No, to bych asi nepřepravil. No. Nevíš, jak dlouho to je, ten elixír? No, 8 minut. Moc dlouho. Hele. Použij elixír. Nechci, aby se mi pletl v inventáři. Ty vole. Ne, láva, skurvená láva, pomoc. Au, au, au. Zeky, já jsem něco našel. Čo? Hej, ale něco jsem našel. A nevím, co teďka, co ti jak dostat. Hej, já co nemám jak dostat. Tak to prepojil nie tu cestu lávu. Vidíš, to je dobrý nápad. A tam se dostanu na druhém konci do... potom. Nie, tak tu tě osportním. Tak já se k tomu portnu, čekej. Není tam někde voda? Ne, do prdela se tady dal spawn point. Počkej, čekej, čekej. A díky, ty mě to tam ničíš. Rukou. Na na na. Na na na. Na na na. Není tam někde voda? Tu poždy já. Jo. Hej, mě vadí jak hořím, já nic nevidím. Skoč dole. Počkej, já se musím odnovit ten spawn point, hop. Je tam voda aspoň? Díky bohu. Ty vole. Gratuluji, přešel si mapu Stonebrick. A proč ty vole? Počkej, já tady jsem něco viděl, já se na to chci podívat. Pohle si dražby tady tu stěnu. Ne, prdele. Vypadá, tady něco je, takže já se na to chci podívat, co to tu je. Kde je to zajímá. Hej, musíš nám líst. Ty vole, nič to. Hezky na stejno. Dalej. Ty vole, koukej na to. Ale tady je ta mapa hezky vidět. Hej. Hej, šibeti? Ne, já se jíbou těba točím. Spierdol. Hele. Tady je pěkně vidět ta mapa. Ty jo. Aha, resum torčka. Velká mapa. Hele, tady je to budiště. Ty jo, dobře von. Dobře von, ty jo. O, tady je redstone. Kurňa fix. Tady je redstone, panečku. Ale tady dokonce nějaký barač. O, ty věže jsou pěkný. Tak je nepostavíme nějaký takovýhle podobný věže. Let's buildu? Kde jsi? Počkej. Game mode 1. Umeno to P. Mega Zekiros. Mega Zekiros hovorím. Mega Zekiros. Ty vole. Podívej tady. Oh. Pěkný, ne? Nepostavíme něco takovýho. Co mi celkem líbí. The fuck this, this is too... Co to je nahoře? Tady je nějaká voda. Co je na druhé věži? To je tež voda, tak já jdu dolů po té vodě. Co to tu je? Já jdem hore po té vodě. Já dolů. Já už jsem dole. Aha, to je něco ale to jsou pěkný věže. Říkám, nebo stavíme něco takovýho. To se mi celkem líbí, to je pěkný. Co je tam to za baráček dole? Tady je enchantírna. Tady je bazén prostě, hej, ten bazén takový pá hustě. Ty jo, tak to je pěkný. Co mají v těch čestkách? Aha, to jsou postavičky dvě urobené. Water bottle, plná česta. Slowness, harming, water bottle. To samý. A water bottle, ty jo. Hele, to jsou asi ty dva, co to stavili, ne? No. A byl to spát v tom domě? Co tam je v tom domě? Tady v tom. Já mám, je tu rebrík. Sleepy mléko, ne? Čo? Se vypím mlíko, ne? Ať se mi nejdou ty bubliny. Jednu. Tady je začátek, tady je vchod, tady je dobrý vědět.
Počkáš, co je tady? O, koupelně. To zatrostí obsidiánem nevypadá špatně na té podlaze. To je nějaká kuchyně? Tady je nějaký asi balkon nebo něco podobného, tady je asi jídelna. A to nevypadá špatně ta podlaha, co? Tady ten design. Co je tady? Ložnice, něco. Tady je skříň. Kde jsme ještě nebyli? Tady jsem ještě nebyl. Záchod, koupelna, tady. Jídelní stůl, kuchyň, co je tady? Vrodě nevím, co tady to má znamenat, s nějakou špíš, spíš. Pěkná mapa, ne? Jak bys ji zhodnotil? Odbuchnu to. Ne, pojď si skončit tady ze skokanského mustku, Zekir, Zekir. Jo, a to, že se nestýdíš ničit takový pěkný baráčky. Jo, lidi, on to fakt pravda. Zničil. On to fakt zničil, vidíte ho. To nie je, to je TNTčko. A jo, počkej, ty věš, že si vyskynu, to bych klidně někdy dal. Co ty na to? Bez buildu. Pěkný, ne? Teoreticky, jak tam plánujeme tu rozhlednu, tak by to šlo takhle. Ta rozhledna. No, nějaký takový no. Styl postavit. Co ještě tady vzadu? Tady asi, asi trénoval nějaký obvody. Tu též, nějaký obvody. A co je tady to bílý? To mě taky zajímá. To je postavený z čeho? Co je za matroš? Sníh. To je sníh. Aha, já už asi vím, co to je. Káž? No jasně. No jasně, už vím, co to je. No tady dokonce i schodiště. Ty vole, to je dobrý. Káž? Wow. Wow. Hustý. Fakt moc pěkný. Víš, co jsem si zjistil, že je dobrá že je dobrá kombinace? No. Netherbrick schody, plotky a ty sněhové bloky. To on to už roztřískal, pojďte se na ní. Proč to ničíš? Kou pěknou. Nevím. Tak pojď, ukončíme to. Tu on rozbombardoval i tu věž. A ještě jsem si udělal ten screen. Můžeme? Tak jo, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlédnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, děkujeme autorovi za hodně pěknou mapu a my se s vámi teda pro dnešek loučíme a zase někdy, ahoj. Čus.